Ahoj všichni, vítejte zpátky na vašem oblíbeném kanálu Planeta zázraků a já doufám, že máte parádní den. Dnešní video se jmenuje Obří masožraví červy a největší predátor věku savců. V dnešním dokumentu se připravte na dva rozdílné predátory z různých období. Avšak jedna věc jim byla společná, oba byly na vrcholcích potravinového řetězce. Já si myslím, že se shodneme na tom, že je lepší být nahoře než dole. Prvního vám ukážu doslova gigantického červa a druhý fešák bude největší predátor věků savců. Červ jménem děsivá bestie. Vědci před pár měsíci učinili zajímavý a trochu také nechutný objev. Byly vykopány zkameněliny nové skupiny živočišných predátorů ve fosilní lokalitě Sirius Passet v raném Kambriu v severním Grónsku. Tito velcí bizární červy mohou být některými z prvních masožravých zvířat, které kolonizovaly vodní sloupec před více než 518 miliony let, což odhaluje minulou dynastii predátorů, o níž vědci nevěděli, že vůbec existovala. Nová fosilní zvířata byla pojmenována Timorebestia, což výstižně v latině znamená děsivá bestie. Zdobení ploutvemi po stranách těla, výrazná hlava s dlouhými tykadly, mohutné struktury čelistní uvnitř tlamy a dorůstající do délky více než 30 cm. To byly jedni z největších vodních zvířat v raném Kambriu. Už dříve vědci věděli, že primitivní členovci byli dominantními predátory během Kambria, jako jsou bizárně vypadající anomalokaridy. Nicméně Timorebestia je vzdálená, ale blízká příbuzná žijících šípových červů neboli chaetognatů. To jsou dnes mnohem menší oceánští predátoři, kteří se živí drobným zooplanktonem. Nový výzkum ukazuje, že tyto starověké oceánské ekosystémy byly poměrně složité s potravinovým řetězcem, který umožňoval existenci několika úrovní predátorů. Timorebestie byly doslova obři své doby a byly by blízko vrcholu potravinového řetězce. Díky tomu je jejich význam rovnocenný některým z předních masožravců v moderních oceánech, jako jsou například žraloci nebo tuleni. Ve zkamenělém trávicím systému Timorebestie našli vědci pozůstatky běžného plavajícího členovce zvaného Izoxys. Tito členovci byli zdrojem potravy pro mnoho dalších zvířat. Na Sirius Passet jsou velmi běžné a měly dlouhé ochranné trny směřující dopředu i dozadu. To je však zjevně dostatečně neochránilo a svému osudu neunikli, protože Timorebestie je žvíkali ve velkém množství, jako někteří lidé žvíkají bramburky před televizí. Říká se jim také šípoví červy a jsou jednou z nejstarších zvířecích fosílí z Kambria. Zatímco členovci se ve fosilních záznamech objevují asi před 521 až 529 miliony let, červy šípové lze vysledovat nejméně 538 milionů let zpět v čase. Oba šípoví červy i primitivnější Timorebestie byly plavající dravci. Můžeme se tedy domnívat, že se vší pravděpodobností to byli predátoři, kteří ovládali oceány před vzletem členovců. Vědci si myslí, že možná ovládali tuto dynastii asi po dobu 10 až 15 milionů let, než je vystřídali jiné a úspěšnější skupiny. Timorebestie je skutečně významným nálezem pro pochopení toho, odkud se tito predátoři s čelistmi vzali. Šípoví červy mají na vnější straně hlavy hrozivé štětiny pro chytání kořisti, zatímco Timorebestie má čelisti uvnitř hlavy. Během série expedic do velmi vzdáleného Sirius Passet v nejvzdálenějších končinách severního Grónska více než 82,5 stupně severně shromáždili velkou rozmanitost zrušujících nových organismů. Kromě dobře zachovalé Timorebestie našli vědci další fosílie jménem Amisquia a další budou následovat. Největší suchozemský predátor věku savců. Barinasuchus arveloi byl rod vyhnulého krokodilomorfa neboli krokodýlovitého plaza. Zástupci tohoto rodu žili na území současné Venezuely, Peru a Argentiny v období pozdního eocénu až pozdního miocénu, asi před 37 až 11 miliony let.
Prvotní nález tohoto druhu byl učiněn ve Venezuele a skládá se z neúplné kloubové lebky. Patřil do čeledi Sebecidae, což je vyhnulá čeleď prehistorických suchozemských krokodýlomorfů, známých z pozdní křídy a kenozoika Evropy a Jižní Ameriky. Stejně jako v případě dalších sebekosuchidů se i v tomto případě jednalo o suchozemského predátora, schopného pronásledovat svoji kořist relativně rychle po souši. A stejně jako ostatní podobní predátoři, to byl suchozemský masožravec vybavený zyfodontními zuby, nápadně podobným zubům teropodů, usazenými v čelistních jamkách, zakřivené směrem dozadu a s vroubkovanými okraji. Tento specifický typ chrupu z něj udělal pozoruhodného predátora. Dochované části fosílie tvoří lebka o délce 70 cm a výšce 40 cm. Na základě toho se odhaduje, že zaživa byla celková délka lebky mezi 95 až neskutečnými 115 cm. Umíte si to představit? Je vám asi jasné, že pokud zvážíme jeho délku, váhu a dokonce možnost velké rychlosti, tak vám vyjde, že tohle byl opravdu mlýnek na maso. Metrová hlava se zahnutými a vroubkovanými zuby je taková třešínka na dortu. Tomuhle šampionovi těžké váhy bylo těžké utéct a pokud něco doběhl, pak už jen lítaly kusy masa. Jeho drtivý stisk mohl lámat kosti jako párátka. Celková délka zvířete se odhaduje na téměř 6, ale až 10 metrů na základě úplnější fosilie podobného druhu jménem Stratiosuchus, což z Barnasucha činí největšího známého Sebecidae. Bez kompletnějších pozůstatků je obtížné odhadnout jeho možnou váhu. Nicméně na základě délek Stratiosuchuse a Crocodylus bylo odhadnuto, že Barnasuchus vážil přibližně 1,75 tuny. To znamená, že měl vyšší hmotnost než kterýkoliv jiný z velkých masožravých savců a i když vezmeme v úvahu 50% chybu rozpětí, stále by byl větší než jakýkoliv suchozemský predátor v období savců známých během kenozoické éry. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo a že jste zase o něco chytřejší. Dneska to bylo trochu masožravý. A pokud se vám video líbilo, dejte mu like, sdílejte to se svými přáteli a určitě si dejte odběr, zvoneček a všechny ty důležité věci. Nezapomeňte napsat do komentáře, co se vám na těle masožravých příšerách líbilo nejvíc. Já se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Do té doby se mějte moc hezky.